Krásná a zbožňovaná, tak si většina lidí pamatuje Adinu Mandlovou. Její osud se začal psát 28. ledna roku 1910 v Mladé Boleslavi, kde se narodila jako Jarmila Anna Františka Marie Mandlová. První muž jejího života byl bezpochyby její otec Jan Mandl. On sám chtěl v mládí studovat hudbu ve Vídni, odkud jeho rodina pocházela. Studium však bylo příliš drahé a tak se dal k drahám a dotáhl to až na inspektora a přednostu v provozu v Mladé Boleslavi. Jan Mandl také velice toužil mít dceru. Po 2 synech z prvního manželství a synovi z druhého manželství se dočkal narození právě Adiny. Od počátku měla Adina v rodině zvláštní postavení. Všichni jí vykali, ona odpovídala tykáním. Zdědila po otci hudební talent a hrála na klavír. O její výchovu se staral výhradně sám otec. Stali se z nich spojenci proti ostatním členům rodiny. Když bylo Adině 8 let, otec zemřel a rodina se náhle ocitla v chudobě a ztratila své postavení. Po smrti otce si její maminka našla nového partnera. Těmito událostmi Adině Mandlové její bezstarostné dětství skončilo. Nevšak její kontroverzní a tak trochu rebelské chování. Ze studií na škole byla pro špatné chování vyloučena a s novým partnerem matky se nemohla shodnout. A tak jednou, ještě než dosáhla plnoletosti, utekla se svým přítelem, který byl právě ve vojenském cvičení a s ním přišla o panenství. Její vztah s matkou byl poté na bodu mrazu. Adina se cítila opuštěná, ale co jí zůstalo, byla její cílevědomost a záliba v mužích. Rodina chtěla Adinu a její nezřízený způsob života dostat do správných kolejí. Poslali ji na studia do Paříže. Adina zde studovala, naučila se francouzsky a německy a také poprvé otěhotněla. Dítě si nechtěla nechat a šla na potrat. Pobyt v Paříži Adině příliš nepomohl, protože i odsud byla vyloučena a vrátila se do Mladé Boleslavy, kde pracovala nějakou dobu jako sekretářka. Adina ale toužila po něčem zajímavějším, než je práce sekretářky a shodou několika okolností se dostala do Prahy, kde dostala svou první malinkou roli ve filmu Děvčátko, neříkej ne. Na skutečnou hvězdu ji ale proměnili režiséři Vladimír Slavínský a Martin Frič. Oba dokázali využít její talent i eleganci. Pod jejich vedením vznikly veleúspěšné filmy, které z Adiny udělaly hvězdu. Stejně tak hrála v několika filmech s Vlastou Burianem a podle jejich pamětí měli velmi blízký přátelský vztah. Po válce se také oba ocitli na pár měsíců na Pankráci, kde čelili obvinění z kolaborace s nacisty. Když se řekne Adina Mandlová, mně osobně se ihned vybaví film Kristián s Oldřichem Novým. Právě v tomhle filmu ji mám nejraději. Její elegance a noblesa Oldřicha Nového mě nepřestává ani po tolika letech bavit. Za mě to byl její herecký partner číslo 1. Vedle režisérů byl na začátku její kariéry pro Adinu důležitý další muž, bez kterého si český film 30. let nejde představit. Hugo Haas. Společně natočili několik úspěšných filmů. Haas Mandlovou herecky velmi podporoval. Začali spolu bydlet, ale Adina později ve svých pamětech mluvila o složitém vztahu, který mezi nimi byl. Haas rád flámoval a kromě Adiny měl další milenky a Adina na oplátku měla další milence. Haas také Adinu finančně podporoval, stejně tak, jako podporoval svého otce a bratra, kteří byli oba za války odvlečeni nacisty a konce války se bohužel ani jeden nedožili. Adina později pronesla nešťastné komentáře o tom, jak se Haas za okupace na svého bratra a otce vykašlal a emigroval sám s manželkou do Ameriky. To Haase tak naštvalo, že od Adiny se ke konci svého života distancoval. V pamětech Adina Mandlová otevřeně píše o svých intimních vztazích a přiznává desítky milenců během své herecké kariéry. Mezi nimi byli známí herci a bohatí muži, kteří Adině financovali luxusní a pohodlný život. Za německé okupace se Adina netajila tím, že občas využila německých známostí, ať již k vlastnímu prospěchu nebo pro ostatní své blízké.
Pro styky s nacisty se dostávala do řečí. Zpočátku jí to nevadilo, ale brzy se roznesla fáma, že je milenkou samotného K.H. Franka. Adina Mandlová se v květnu 1943 vdala za komunistu a malíře Zdeňka Tůmu. Viděla to jako jedinou možnost svojí rehabilitace, jako prostředek, který by umlčel pomluvy. Adina ale nadále flámovala a scházela se s jinými muži a Tůma nakonec sám ukončil svůj život, aby unikl z nešťastného manželství. Pak přišel muž, kterého sama Mandlová označovala za jednu z největších lásek svého života. Vladimír Šmeral. Jejich vztah vznikl stále ještě v těžké době okupace. Šmeral byl ženatý a budoucnost jejich vztahu s Adinou byla nejistá. Adina s ním otěhotněla, ale dítě se jí nepodařilo donosit. Šmeral nakonec od Adiny odešel a to jí zlomilo srdce. V poválečném období v roce 1948 Adina odešla do exilu. Tou dobou už za sebou měla krátký pobyt na Pankráci a i když nakonec nebyla z ničeho obviněna, její kolegové herci ji ze svého kruhu vyloučili a přišla o veškerou práci. Mandlová emigrovala do Anglie, kde se účelově vdala kvůli občanství a možnosti hrát v divadle. Její manželství ale netrvalo dlouho, ani tak její zdejší herecká kariéra. Brzy zde při jedné práci poznala dalšího muže, za kterého se provdala. Tento její další a poslední manžel byl módní návrhář Ben Pearson a ten přinesl Adině konečně klidnější období jejího života. V Anglii se manželům nedařilo a tak se společně přestěhovali na Maltu, kde prý byli velmi spokojení a žili zde přes 10 let poklidným životem ve vesnici Balzan. Kvůli politickým změnám v zemi utekli do Kanady v roce 1981, kde zůstali až do Benovy smrti. Ben Pearson byl homosexuál, ale i tak je s Adinou pojila vzájemná láska a jejich šťastné manželství trvalo skoro 40 let. Na začátku roku 1990 Ben Pearson zemřel a samotná Adina nebyla v Kanadě šťastná. Později téhož roku se sama vrátila do Československa, kde chtěla strávit poslední měsíce života. Chvíli bydlela v Karlových Varech u známých, pak na zámku v Dobříši, kde měla vlastní pokoj a kde poskytla své poslední rozhovory. Svědectví z jejího pobytu na zámku mluví o jejich rozmarech a manýrech. Adina Mandlová přijala v 70. letech možnost napsat svoje paměti. Nejdříve to odmítla, ale poté se vrhla do psaní. A vznikla knížka, ve které Adina s odstupem času se svým typickým humorem vzpomíná na události svého života. Adina Mandlová zemřela sama a téměř bez prostředků v příbramské nemocnici v červnu 1991. Bylo jí 81 let. Nepřála si být pohřbena a její popel byl v tichosti bez svědků rozptýlen v Blatné. To je pro dnešek vše a pokud se vám video líbilo a zajímají vás další příběhy, dejte mi like na tohle video, odběr mému kanálu a uvidíme se u příštího videa. Nashledanou.